Dobrý den, jmenuji se Martin Gregor a chtěl bych vám předvést svoji semestrální práci s předmětem multimediální a grafické aplikace. V první části jsem se věnoval tvorbě bitmapové grafiky v nástroji GIMP. Jako pozadí jsem zvolil Karlův most a jako předmět, který jsem na tento most umístil, tank americké výroby M4 Sherman, který hodně využívali spojenci za druhé světové války. Tento tank jsem z fotografie vyřízl, umístil jsem jej na most, aplikoval perspektivní transformaci, nasvítil jej světlem zapadajícího slunce a přidal jsem stíny. I přes tyto úpravy je zde ale zřejmý nedostatek v podobě stínu, který vrhá hlavně na přední část tanku z původní fotografie. K tomu, abych tento negativní efekt minimalizoval, rozhodl jsem se přidat několik dalších tanků a fotografii převést do černobílé barvy. Ve druhé části jsem se věnoval vektorizaci v nástroji Inkscape. Použil jsem opět stejnou fotografii tanku a provedl jsem vektorizaci obtahem. Dále jsem našel obrázek tohoto tanku a nechal Inkscape vygenerovat automatickou vektorizaci. Třetí část byla pro mě nejzajímavější a jednalo se o tvorbu 3D modelů v nástroji Blender. Kromě modelu samotného jsem vytvořil také dvě animace, první z nich si můžeme pustit zde. Druhá animace oproti té první přidává navíc kouř, který se line za tankem a zároveň zlepšuje stín, který tank vrhá na kopec po pravé straně. A to je vše. Děkuji.